Eduard Erben předal grant Prahy Czech Press Photo, je nám 80 a víc, primátorce Prahy Adrianě Krnáčové. Ale jo, jsou dobrý, prostě ještě se hejbají. Letos vy vlastní rukou vyberete nového držitele grantu to si a budeme se moc ten, na vás těšit na porotě. Ten box, jo. Dobře, prostě. Tak to přijdu určitě ráda. Co ona boxuje? No ježíš, a jak? No, ale neskutečně. Taková ta babička. Já bych byla strašná. Ne, nejsou, vůbec ne. Ale děda dostal háně, jsem malem se sul, jako no, babička ta to brala no, jako na ostro. A on chudák, jak viděl fotě, tak se chtěl bránit a ona už lehla a byl konec. To pustíte v tramvaji sednout a dostanete pěstí. Bylo opravdu zajímavé, když jsme dělali potom v rámci výstavy grantu na Staroměstské radnici, jsme dělali besedu s panem Erbenem, tak vlastně některá i ty zobrazené tak ženy z fotografií tam prostě přišla. Přišla vypadá nevinně, co? A dá no, se do ale... pravice.